Krásný dobrý den, jsem rád, že sledujete pořad Host dne. Mým dnešním hostem je zpěvačka Leona Šenková. Ahoj Leo. Ahoj, zdravím. Jak se máš? Mám se dobře, jak se máš ty? Skvěle, musím říct, že po Vánocích jsem odpočatý. Jaké byly tvoje Vánoce? Tak já jsem měla Vánoce rodinný, já jsem zastáncem toho, že by se Vánoce měly trávit s rodinou, protože po celý rok není čas na to, nebo člověk si ho musí najít, ale znáte to, práce, furtně něco, tamhle člověk lítá a pak s dětskem a tohle, takže ty Vánoce si myslím, že by se měly trávit v tom kruhu rodinným, takže s rodinou jsem je trávila jak jinak. Stromeček, a, cukrovíčko. si? <laughs> pekla jsem. Pekla jsem s kámoškou, ona je na mateřský, takže má i na to trošku víc času. Já furt někdy lítám a hlavně je to cukrářka, takže jsem vsadila na, na to správný mm -hmm. eso a cukroví se povedlo. A příchod nového roku si oslavila jak? No, tak vzhledem k tomu, že celkem ty prázdniny byly takový divoký, takže občas nějaká sklenička tak padla, tak už uh, ta síla na toho Silvestra taková nebyla. Tak já si myslím, že ani Silvestr není o tom, že by se jako lidi měli pořádně opít, že jo. Hlavně, ať jsou spokojení, šťastní, ať, to prožijou, ať si to každý prožije tak, jak si nejlíp myslí. Takže my jsme byli normálně doma, protože už tolik ty síly nebylo na nějaký chuchuchu, <laughs> ale tak občerstvení bylo, nějaký drink byl a i známí nás přišli navštívit, takže to bylo. Bylo fajn, tak, jak to mělo být, takže jsem spokojená. Ty jsi na sebe upozornila v soutěži Československá superstar. Mm, to už je spoustu let. Jak na to vzpomínáš? Tak vzpomínám na to ráda, ono to člověku změní úplně život, ale jsem takový profík, věděla jsem už od malinka i moje máma, že budu zpívat, nic jiného mě ani vlastně nebavilo, takže já jsem do toho šla dobrovolně s tím, že budu bojovat, jak to půjde a jsem za svoje výkony spokojená. Kdyby ti ta nabídka nebo ta možnost vlastně jít do soutěže teďka právě, šla bys do toho znova? Určitě ne, protože už jsem tu soutěž jednou prošla. Dala bych taky samozřejmě šanci i jiným lidem, kteří vlastně nejsou třeba vůbec známí a chtějí si zkusit tuhle tu vlastně naši branč. Uh, spíš už jenom takhle zpívám, navštěvují nějaké pořady, už jsem dalo by se říct snad zpěvačka, takže už bych dala šanci i jiným lidem, než abych se zase spala do nějaké soutěže. Ale bylo to fajn, vzpomínám na to ráda. Odstartovalo to takový ten profesionální život člověka, pak už záleží jenom na nás a i taky na štěstí, jak se uchytíme dále, jak budeme chtít dál pracovat. První tvůj počin, písnička, byla vzorná holka po Superstar. Ano, přesně tak, byla to vzorná holka. Tvořil mě to Jimmy Cymbala, slovenský skladatel a hudebník. Um, on byl taky rocker, takže věděl přesně, jakou desku, jaký písničky mě má udělat. Takže tohle to byl takový ten můj hit přímo té vzorné holky, která vlastně přetrvává i dodnes. Už mám děťátko, takže vzorná matka, obč občas taky ne. <laughs> takže super písnička, budu ji ráda zpívat i v 50, v 60. Zaspomínám na to, když mě bylo 16. Tak doufám, že mě a našim divákům právě teď zaspíváš. Jo, <laughs> tak dobře, tak jenom kousek z refrénu. Tak musím na nasadit správnou notu. <laughs> tak to já nejsem, až v plných plic. Dělám si věci po svým, nedám si říct. Tak to já nejsem a žiju si dál, i když mi říkají všech průšvihů král. Uh! Báječné. Tady krátký úryvek z refrénu. <laughs> a co je u tebe teďka nového? Co chystáš, rok 2020? No, hrak 2020. Já jsem teda člověk, co neplánuje, protože nikdy nemůžeme vědět, co bude zítra, co bude za týden, na to, co bude za půl roku. Když mě zavolají, vystoupíte za půl roku někde tady, tak uh, jsem taková na váškách, protože nikdy nevíme, co bude. Ale nedávno jsem vydala nový klip, jmenuje se Písnička jsem, jaká jsem vlastně složil mi to Kuba Kubín, scénář jsem si trošku psala já, mimochodem Kuba je taky z Hradce Králové, je to východo český občan <laughs> a můj dobrý kamarád, takže píseně jsem jaká jsem a je hlavně o přátelství, o mé rodině, o mém synovi, Chtěla jsem vlastně, že 20 let zpívám a věnuju se hudbě, takže takový jakoby ukázku mýho života, jak vlastně ten život trávím a co je pro mě v životě důležitý. Hudba, rodina a přátelé a to zdraví a mít se rádi. Ty jsi teďka prozradila, že jsi z východních Čech. Jak se ti tady žije? Takže se mě tady dobře, nejsem člověk, co by uh, kritizoval nebo ne, byl furt nespokojený, snažím se na všem vždycky vidět něco pozitivního, žiju tady vlastně od malinka, co jsem se jakoby učila chodit, mám tady rodinu, mám tady přátel, mám tady nějaké vzpomínky, samozřejmě, že by se něco našlo, ale já si nestěžu, jsem ráda, že jsem tady, je tady takový klid a samozřejmě i nějaké hezké památky. Člověk by měl být rád za to a být pišný tam, kde se narodila. a vždycky tam je s láskou. Je něco, co bys chtěla vzkázat divákům východu České televize? Co bych vám ráda vzkázala? Tak samozřejmě bych vám vzkázala mnoho úspěchů, hlavně zdraví, štěstí, lásku, dobrý přátelé kolem sebe, na který se můžete vždycky spolehnout. Mějte se rádi, neubližujte si a já doufám, že se někdy zase uvidíme, anebo nejlépe uslyšíme. To byl můj dnešní host, zpěvačka Leona Šenková. Děkuji za návštěvu.